Jsem ráda, že jste se tu sešli v tomhle počtu. Ano. V této chvíli, kdy se si předvedeme úžasné scénky. Za chvilku se skočím pro trošku moštu. A představím vám první, co předvedou. A své to je ticho. Výkony vám předvedou. Plák, ne? První, koho uvidíte, budou naši šmouly. Ty tu zříte. Já jdu pro ně, vy tu zůstaňte. Šmoula vám teď něco ukáže. Dámy a pánové, šmoulinky a šmoulové, já dneska párty pořádám a za chvíli hosty přivítám. Bohužel pod vlivem náboje jsem trošku zašmoulená. Tak kde jsou? Vše čas? Nazdar, pojď tady dneska nějaký mejdlo! Hej, dík, pojď dál, tamhle svý hodí! Pojď! Já sednu, ne? Filipe, sedni si. Buďte sticha. Dobrý je to, dobrý. Dobrý, úžasný. Pojď, že jste přijde, jo, dneska. Jo, čekáme tu party dneska. Dej si. Dík. Je to něco jako diska? Je to výborný. Dík. Jsem to ukrát. No, to tady mám. Počkej, je to zvoní. Jo, já tam půjdu těch ledový. Filipe, sedni si. To je jedno, ne? Takže začali jsme tak dát. Jo. Jak se chýbáte?
Ticho. Mě to vadí jako. Zabír ty kratr. Ale jak mi tam nelezou, když prší. Já to už to nedumám, když prší. Já takhle musím plouže. Žijí to Letabís. Máro, klidni se. Co ty tam stojíš takovou dobu? My ho potřebujeme. Vole, jdu, co když takhle stojíme? Když prší, tak je to fakt prostě opravdu nepříjemný. Když prší, tak, když tak je to opravdu nepříjemný. Jo, a běžně naše špavky mezi nohama? Normálně. Dost, trošku jít mozkem.
Mě to taky fouká, tak mě to fouká s hlavičkou. Ale já bych to brala do svýho. Máš auto? Jo, na parkovišti v Měvkově. Jo. Na parkovišti v Měvkově máš auto? To tam furt stojíš. No, stojí. Že prostě prší, že jo? Ježišmarja, to se musí. A když by přestalo pršet, tak to nemůžeš stát. Máš pučený? To ne. A já to... Nemusím. OK, jo, to bude lepší. Jo, ale to suchý, víš? Suchý, suchý. Ale řekni to nahlas. Řekni to nahlas, Lení, prosím. Já bych vám to strašně ráda řekla, ale já si nějak ještě budu spolit tenhle výbor, nebo co? Teda podívej do tady. Tak to je marný. Děti, jste si vystoupení na sebe. Nikdo neře. Taky nepovíme. Ne, opravdu jsem orlo. Potřebuju ke svýmu autu. Taky jezdí v autě. Že tam mám ten hřebí. No, nedělám takhle. Jo, mám ho tam. Ne, bůh brás, bim, babo. Nemůžu. Nějaká jo. Bůh brás, bim, babo. Už je to suchý? Už to bude suchý. Víte, paráda. To asi už svítí. Ježíš, jak nám dávno? Ježíš, ale jestli moc svítí sluníčko, mě bude teplo. To mě bude teplo. Ale jako krásně mám ráda. A jinak já mám radši to... Já vždycky stojím na tmavě. Většinou koženka. A je tam přilepená. A plast, taky plast je nepříjemný. To je rožavý. A je tam rostlý teplo. Jak sluníčko svítí a jedem. A není klima. A není takový klima. Takže ve chvíli by si nevíš. Ne. V těch bejvách. A ty tam jít také když děláš? No, jenom jim říkám jedem. A na červenou štů. Je to potím. A ten na tom myslí, že to je smrad. Ty škodovkách to bývalo, Lení, ale on je ten mladší ročník. No jo, starší auto, starší auto. Že jak tam bylo přiš. Ty tam dáváš jako smok. Ne, já ne. Nikdy ti to nedávám. Vždycky přes péra. To je jako tvoj natlačen. Cípej, cípej. Dřevěné, plastové. A proč jsi to takhle dávat? A radši to řekni dvakrát, kdyby jsme tě tady neslyšeli. My už tam to čekáme.